Nedávno jsem byl na pracovní cestě v Německu. To asi víte, protože jste možná viděli velké srovnání fand z celého světa, které jsme natáčeli právě i tam. Pokud jste to neviděli, tak velké srovnání si určitě nenechte ujít tady. Tady si můžete kliknout na Tuna versus, konkrétně na tenhle díl. No ale zpátky k tomu Německu. Jeli jsme tam s mojí dcerou a ta říkala, tati pojď, musíme jít do drogérie, protože ceny jsou tam úplně jiné než u nás, ušetříme spoustu peněz. No tak jsme vyrazili a vyrazili jsme do Rossmannu. Před několika lety jsem v mém bývalém pořadu takhle porovnával s mým kamarádem a kolegou Honzíkem Mikulkou ceny v DM-ku. V Německu za něj zaplatíte v přepočtu 66 korun a v České republice, a teď se podržte, 149, tedy 225% ceny toho, kolik stojí v německém DM-ku. Tak teď přišla řada na Rossmann. Tak tady mám věci z německého Rossmannu. A teď se půjdu podívat sem do českého Rossmannu, jaký je v tom rozdíl. Tak se jdu podívat, abychom to porovnali. Tak ne, opravdu v žádném případě ne. Nekoupil jsem vůbec, ale vůbec nic. Říkám a dost. Pouze jsem vám to vyfotil, protože za tyhle peníze to prostě odmítám kupovat. Ne a ne a ne. Pojďte se podívat, jaký je rozdíl v cenách mezi drogérií v Německu, v Rossmannu, a tady v Česku. A pozor, možná vám z toho vypadne protéza. Tak pojďte na to. A od Rossmannu jsme v našem studiu a jako první z naší Rossmann německé tašky vyndáváme tento Neutrogena Deep Moisture tělový krém 400 ml. V Německu stojí 4,45 euro, tedy 111 korun. A teď se podržte, když jsme natáčeli v České republice, byl v akci, tedy stál 169 korun, o 58 korun více, než je běžná cena v Německu. Ale pokud není v akci, vyjde v České republice na 229 korun. To znamená o 118 korun více než v Německu. Tedy za peníze, za které v České republice koupíme jedno toto jediné balení, si v Německu pořídíme dvě balení a ještě nám pár korun zbyde. To je síla, co? A jedeme dál. Nivea sprchový gel 3 v 1, bílý krémový. V německém Rossmannu euro 69, 42 koruny. A u nás? To nechcete ani vědět. 89,90, skoro 90 korun za jednu tuhle lahvičku. O 48 korun dražší, to znamená více než dvojnásobně než v Německu. Nicméně v době našeho natáčení měla Nivea v Rossmannu akci 2 plus 1. Tedy pokud jste si koupili 3 tyhle sprchové gely, tak vás jeden vyšel na 60 korun. To je ale pořád o 18 korun více, než je cena v Německu. Ale takovouhle cenu nedostane úplně každý, ale jenom ten, kdo je členem Rossmann klubu. To znamená, že má asi nějakou kartičku nebo aplikaci. Naši kartičku máte? A bodíky sbíráte? A ještě hůře je na tom v Česku tenhle Nivea sprchový gel 3 v 1 pro nás chlapy. V Německu stojí stejně jako ten holčičí euro 69, tedy 42 koruny. A u nás v Česku, pánové, podržte se, 94,90, 95 korun, rozdíl 53 koruny, to znamená více než dvakrát dražší než v Německu. Opět je tady akce 2 plus 1, to znamená, když si koupíte 3 tyhle kousky, zaplatíte v České republice za jeden 63,30, tedy o 21 korun více než je běžná cena v Německu. A opět musíte mít kartičku. Naši kartičku máte? Holý cígel pro holky, Isana, sladká jako broskvička. V Německu euro 19, tedy necelých 30 korun. U nás v Česku v Rossmannu v akci za 34,90. Běžná cena 39,90. Tedy rozdíl opět v náš neprospěch 5 korun. A jak jsme na tom my kluci? V německém Rossmannu jsem si koupil Isana pěnu na holení Hydro. Cena 99 centů, 25 korun. U nás 39,90, rozdíl 15 korun. Vlasový kondicionér Schwarzkopf Gliss.
Říká se to úplně příšerně, zvlášť když máte v puse rovnátka. Každopádně 200 ml stojí v Německu v německém Rossmannu euro 99, 50 korun. U nás v akci 74,90, o 25 korun více. Bez akce 99,90, o 50 korun více, dvojnásobně. Takže u nás si za tu stejnou cenu koupíte jeden, v Německu dva. Opět stejná značka, kterou ale už nebudu znovu v zájmu zachování zdraví vyslovovat, ale vlasová olejová maska 300 ml. V Německu vyjde na 3,79, necelých 95 korun. U nás, podržte se, 169 korun. Rozdíl 74 korun na jediném kelímku. Tedy když půjdete do obchodu a vezmete si 200, tak v Německu si přinesete dva takovéto kelímky. U nás jenom jeden. Nivea pánský balzám poholení 100 ml. V německé akci stojí 5,49 euro, 137 korun. U nás 179 korun, pokud je v akci. Rozdíl 42 koruny, v náš neprospěch. Běžná cena v Německu 7,49 euro, 187 korun. U nás běžná cena 299 korun, rozdíl 112 korun. Tak jsme se doholili a můžeme se jít vyprat. Domol, Weichspiel a Vivage 1 litr. Euro 29, 32 koruny v Německu. U nás 39,90. Rozdíl 8 korun. Opět ale v náš neprospěch. Na regále v českém Rossmannu je napsáno německá kvalita, ale už tam není dodáno česká cena. Rozdíl v německé a české ceně u té poslední Aviváže nebyl nijak dramatický, to je pravda. Co je ale potřeba mít na paměti, a to jsou rozdíly v platech v Německu a v Česku. A to jsou rozdíly jako nebe a dudy. Podle Českého statistického úřadu v druhém čtvrtletí roku 2023, tedy letos, byla průměrná hrubá měsíční nominální mzda v České republice přes 43 000 korun. V Německu pak podle dostupných údajů něco přes 100 000 korun. Samozřejmě jsme se zeptali na samotném Rossmannu. Za český Rossmann nám odpověděla Olga Stanley, manažerka komunikace. Zmínila rozdílnou sazbu DPH. To je pravda, v Německu je 19, v Česku 21%. Ale to je rozdíl pouhé 2%. A jak jste sami viděli, ceny se mnohdy liší i více než dvojnásobně. Dále pak zmínila, že si to nastavují různé značky různě a že když mají akci, tak cena výrazně klesá i o několik desítek procent. Sami jste ale viděli, že i když je u nás akce, tak ta cena je pořád vyšší než v Německu bez akce. A na závěr manažerka komunikace českého Rossmannu zmínila, že u jejich privátních značek se musí do české ceny započítat doprava, české texty a etikety. Tady by mě například zajímalo, jestli v Německu, které je daleko větší než Česká republika, to zboží nemusí dopravovat. Jestli se přesouvá samo, třeba že se teleportuje, nebo že mají nějakou kouzelnou hůlku, která ho přesune, dejme tomu z Drážďan, do Brém nebo do Mnichova. Nevím. Tak co, vypadla vám protéza? Nebo spadla čelist? Téhle rossmanňácké modelce evidentně ne a krásně se na nás z výlohy křečovitě usmívá. Budeť by ne, evidentně dostala za ty peníze, které my za drogérii tady utrácíme, pořádný, ale pořádný honorář. Pokud víte také další rozdíly v cenách, tak nám to určitě pište sem do komentářů nebo na naše sociální sítě či na náš e-mail. A pokud vás tahle problematika zajímá opravdu dohloubky, tak se podívejte na skvělý pořad Bilance České televize. Odkaz vám házíme sem dolů. Budeme moc rádi, když nás budete sledovat, dáte nám like nebo nás budete sdílet. A pokud chcete všechny materiály v neskrácené verzi, různé bonusy a tak dále, tak si určitě skočte na Hero Hero. Budeme moc rádi za vaši podporu. Tak se mějte dobře a brzy na viděnou. Ahoj.